Město až bude v zimě chodníky sypat inertním materiálem. Chce co nejvíce omezit používání soli a jiných chemických prostředků, které škodí životnímu prostředí. Na chodnících tak v uklouznutí budou bránit speciální posypové materiály. My jsme přišli na technologii takzvaného drceného keramzitu. Používají to v Hradci Královým a ještě nějaké dvě města. Ten keramzit vypadá jako, v podstatě jako škvára. Ale má to výhodu, že ten keramzit je lehký a když se odtaje na tom sněhu, tak on nezamrzne do toho ledu zpátky, protože je lehký a plave. Dávali jsme to zatím do parku, kde se tam nesolí a hledáme cesty samozřejmě tak, aby jsme byli k tomu životnímu prostředí šetrní, aby se tolik nesolilo a uklízelo se hlavně to, co je potřeba. Ašský zimní plán údržby počítá s tím, že se při velkém spadu sněhu uklidí přednostně jen jeden ze dvou chodníků v ulici, aby bylo pro chodce dostupné celé město. Ve druhé fázi se budou uklízet i protější chodníky. Chodníky před domy má v majetku město a uklízet by je tedy měly ašské služby. Ty ale budou při velkém spadu rády za každou dobrovolnou pomoc lidí, kteří si u svého domu sníh odhrabou. Chodníků je tady nějakých 90 kilometrů, protože v podstatě chodníky zůstaly podle po okresním městě, ale když se někdo zapojí, tak si očistí chodník sám, těm lidem bych poděkoval. Asi takhle, pokud jako je to normální, když vlezu před barák, vyčistím si před sebou, když na to mám čas, když nemám, tak to nechám na tom městě, což jsme teda my, ale samozřejmě musí počítat s nějakou časovou prodlevou, protože v tom okamžiku spadu nemůžeme být úplně všude. A kdo to někdy dělal, tak ví, že když si vyhrabu chodník v 9 ráno a padá sníh, tak v 11 můžu začít znova. To je přesně to, co jako potom my dočištěme následně. Ale do těch 24 hodin bychom každý ten chodník měli navštívit. Do zimní údržby se zapojí všechna střediska ašských služeb, tedy jak údržba komunikací, tak lidé, kteří se v létě starají o zeleň, nebo i řidiči aut svážejících odpad. Navíc jsou přes zimu rozděleny pohotovosti. Někteří občani říkají, kde jsou, jak to, že nevyjeli. Ono je to jako strašně náročné, hlavně na ty lidi, aby měli dostatek odpočinku, splnili si i svoje věci, které nejsou jenom zimní údržba. To znamená, elektrikáři opravují lampy a v zimě a v noci jezdí na sněhu. To samý ty popeláři, ano, a zeleňáci a ty městské komunikace, to je vlastně jejich celodenní chleba. Ašské služby se starají jen o městské komunikace. Nezodpovídají za stav krajských silnic, kterých ve městě není málo. Hlavní ulice, Chebská, ty průtahové komunikace, které jsou průjezdové, to je Verneřovská, nemocniční na Komenskýho, do Mokřin a do Nebes, tak to je všecko z krajské správy údržby Karlovarského kraje. Kruháči a tohleto, to je všecko věc té Susky. Samozřejmě, jestli nám tady v tom od hranic do Házlova jezdí 4 nebo 3 auta krajské správy a padá to hodně, tak to nemůžou stíhat a pak to vypadá, že Gajplova ulice je krásně nasolená, čistá a protože Suska zrovna je někde u Házlova, tak se prostě dostane sem trošku později. Má to tu výhodu, že jezdí v noci, takže když to padá průběžně, tak oni většinou to mají ty ulice víc nasolený než my. Někdy to je obráceně, ale jako ty lidi si musí uvědomit, že veškeré tyhle ty průtahové komunikace nejsou naše, ale jsou krajské správy.